Darek Párek Lidičky, já vás tady vítám u dalšího videa, to bude tady Minecraft ze Skyblocku s Colin, takže čus. Čus. A co budeme dneska dělat? Já budu dělat platformu na barák. Já jdu dělat tuhle polofunkční mobtrapku. Jo. Takže jsme hráli chvilku za kamerou, Colin z toho chtěl dělat timelapse, akorát, že mu to nějak nevyšlo, nebo co. No, jenom část, jako. Trošičku dodělali, nebo ne dodělali, trošičku načali už tu mobtrapku, akorát, že jsme to nestihli. Nebo ne, nestihli, ale ještě jsme chtěli něco. Došlo místo. No, hlídám čas, jo. Tady ten díl asi bych udělal trošku kratší. Takže render je docela dost nadlouho. Ještě přestáhne půl hodinu. Chtěl takových 25 minut. Jako ten druhý díl, ten je docela po. Ale mám pro tebe 4 kousky koblu, že nemáš krumpáč. Já mám krumpáč, ale tady si koblu nikdy není, co? Není trošku. A tady. Potřebovalo by sem dřevo. Si dolů nechce skákat. No, tam jdu natěžit. Jenže to krumpáč, teda zase kráme takovou rupne, takže si udělám další. Já jsem chtěl něco říct, ale nevím co. Jo, že tady ten díl bude asi tak stejně dlouhý jako druhý. To kvůli tomu, že prostě je to lepší. Víš, to je dobrý, Colin? Že ten první díl, co jsme natáčeli, byl o 5 minut další. A hádej se, jak velký počet gigabajtů mezi tím byl rozdíl. 0? Ne. Bylo to menší. Ten druhý, co byl asi o 5 minut kratší, měl 15 giga, což docela jde. Na nějakých 28 minut, nebo kolik to bylo. A tady ten první, co jsme natáčeli, ten měl 30. Jo. Ten měl asi 35. A jako mělo to nějakých 25 giga, což si myslím, že je docela rozdíl. Jako 5 minutám jako nějakých necelých 10 giga. To je nějaký dřevo, jo, když tak. Tady. Máš nějaké kobl? Nebo půl bloky? Už jsem ti ho hodil. Mám jeden. To je vše, co mám. Omlouvám se, pokud pozadí slyšíte řvát mýho osmáka, ale zkoušel jsem mu narvat do klece celer. Se ho sežral už nebo co? On se šel zahrabat na noc. Jde slyšet hodně, kolik? Já ho slyším jako. Bude slavný, no. Víc jak my, no, na tady to sotva někdo kouká. Bude slavnější jak my, tě. Hej, víš co je takový jako, by byl dobrý trapas, že nejslavnější třeba youtuber, nebudu zmiňovat, By byl 8. by byl až na druhém jakoby člověk, jakoby na druhém místě, kvůli tomu, že ho předběh nějaký zvíře. Ale víš ti co? On se nezdá, ale on umí hrát mé vodko. Co si já srandu? Nedělám. Na mě vyjelo ISko. Já jsem měl co, myslím, že Arla. A Romeo sundal. Já jsem na něj, ani se na něj nemířil, jo. A jak mám na času tu dotykovou myš, Jo. tak tam nějak potom sklouznul, zmáčkl něco na to, prostě na klásnici to vystřelil a sundalo ho to. Jsi srandu, no. Ne, nedělám, a bylo to poprvé a naposled, podruhé už se mi to nikdy nepovedlo, jako. Taky nechápu. Takže zvířata, jak dneska říkal učitelka, že umějí malovat, tak umějí i hrát hry. Je docela dobrý. Hej, zapamatoval jsem si tu látku s tím žaludkem. Jaký žaludek? Já přijdu jak úplně vypouštím, jako. Jak jsi na tom daleko s tou trapkou? Hele, když už jsem teďka pustil to nahrávání, já ukážu do toho videa to hnusný s tím pohledem ze zhora. To je fakt hnus. Ale jako.
Zavratě z toho trošku. Chytám. To bude zajímavý. Jako... To je dobrý hnus, jo. To je rozdíl, víš co? Když to tam dám na normál, už je nějakých 70, myslím. Takže jsem zpátky. Když musel někam odejít, jak jsme to museli střihnout. Ano, trošku detail. No úplně nenápadně tou cedulkou takový střih. Já jsem ti to vrátil, ty jsi to na mě tím minule klikal. No jo, jenom že já jsem tam předtím tancoval, tyjo, asi půl hodiny před tebou. Dešuvit, jo. Tanec, prostě. Ještě koukneš se na mě, ještě zasměješ se, tyjo, a stavíš dál. Jo, tak to nešlo prostě. To skáčeš jak Zelda prostě a... Co řekl ty buzerant? Jak Zelda skáčeš. Já nevím stavět. Když dobře nevím. To ty se máš, já budu nadávat tyho, až budu tady stavět tyho, ten strop, jako. Budeš nadávat, tak ještě jednou. Tak nebudu říkat kdy. Už má ten barák vymyšlený, jak by mohl vypadat. Ano, a ten barák jsi mi chtěl říct kdy, že ho nebudu stavět? Já už jsem ti to říkal. Já neříkám, že ho nebudeš stavět, že děláš ale teďka tu mob trapku, ne? Jo, to tak jako... Nebo to, že hele, my víceméně nepotřebujeme barák, nám stačí jenom sklad. Takže jo, ten sklad si... No, já jsem chtěl ten sklad tuto baráku, ale potřebujeme někde, kde budou ale vlastně nebudou moc být. Jo, na tady tom plném serveru, který je non-stop plnej, máme kolikrát problém se sem připojit. Já se divím, že nemůžu přeskočit jeden jediný blok. Já nemám zase hangar. Ne, jak víš, tady tu platformu, že tady prostě uděláme, jak tady jsem udělal tu odbočku, a tady... Jo, tak tam postav prostě domeček, kde budou čestky, které budou no, rozstřízený item framama. Kvůli tomu se říká sklad. Jo, ale budou tam item tady framey. budou různý chujoviny okolo, jako třeba, já nevím, Nether portál, enchant a tady ty kraviny. To jsou úplně normální kraviny, ten Ender portál bude stát 10 000 jenom. No tak tady obsidián neseženeš, no. No seženeš, ale potřebuješ diem, krumpáč. Jo, a tu lávy. Stačí ti jedna lava. A jo, vlastně to musí zalít vodu, viď, lávou. Jo. Já myslím, že vodu, počkej. Ne, potřebuješ, aby byla rozseklá láva v jedné léně a tam bude redstone. A vlastně, teda voda, vedle bude redstone a na redstone bude padat lava. No jediný co já vím je to, že prostě ztratíš lávu u toho. Nemusíš, že jsou i jak jsme se tak přesvědčili už na tom prvním skyblocku. Ne. Za to mohla špatná komunikace. Jo, komunikace, pacha, položím lávu do té díry. Neníž ten blok. Co udělá kolik? Zničí blok a z lávy udělá obsidian. To je špatná komunikace, ano. Ano. Tak došlo mi zase kobla, to jsem si toho nekoupil, tyjo. Kámo, já už jsem vyplácal na tohle 2 staky a nejsem ani v půlce. No já taky, jsem tak ve 2/3, dejme tomu. Se koukni pak nahoru, jo, kde jsem teprve. Já nemám zakrytou ani jakoby půlku mám plošiny. Mám 19 kousků. Ty teď si dal 2 staky už. No, 2 staky a půl. Hej, to se nezdá. No skoro 3 máš ještě staky. kobu? No, 15. Tak to nic. To jsou tu sleby, jo. Aha. Nechci zase těžit a utrácet cache. Bych nějaký musel být. No tak peníze není problém jako sehnat, jo, ale horší je. Teď máš 800, jak jsi říkal, ne? Já jdu těžit. Já taky. Za to se tak nás půl hodiny stání u generátoru.
Asi střih, ne? Dejme tomu, že to všechno padá furt do toho generátoru, no už jsem to našel. Fajn, zase to padá do toho generátoru, jaj. Kámo, 5 kousků. Já cokoliv tady zničím v tom generátoru, tak mi to všechno spadne do té lávy. Řekl pej z vejšky. Jako plus vešky a stopnu si za to, že to lepší teda. Jako. Takhle dostanu aspoň každý druhý. Ne, pojď sem ke mně a budeš kopat tady vedle mě a pojedem. Já už to mám v sebe teda, tak sebe už. No, tak jdu kopat tyho kobu taky. Jenom. Kde je kobl? Kopat tady. Co? Nic, Ty kopu tak 30. A taky to není tak drastický. Ach jo. Co? Takže střih. To vykoplo ty vole, kvůli tomu, že jsem připojil nějaký Cripples Gold účten, takže mi to vykoplo. Jo, to je trošku taky nešte. A já jsem zase zpátky. Asi ten kobl, co to je? Tak dobrý. To je můj kobl. 25 kousků. Že jsou tu ty craftingy normálně. To jo, no. Se natěžím ještě 3 jdu taky. Už tady zase dál. 48. Jdu těžit hodně dlouho. Kolik jsi říkal? Tak uděláme malou dohodu. Ty Jako? si hraješ s těma kravinkama na tady té straně. A já budu designovat na tu druhou stranu. Na té druhé straně bude barák. To nebude barák. Čemu barák? Chápeš to, že na Skybloku je barák na 2 věci? Nebude nám tebe pršet. No tak to si můžeš rovnou zalít do skladu. Bro. Tak jsme tak barák něco jako, jestli koukáš na Pedrák, jsme nějaký takový pidi baráček, ale jako nějaké zbytečnost tady stavit nějaký mega zámek, jak si ve singlu. To je zbytečný. Udělám takový nějaký menší skládek, jako, no, nemusí být malý, ale si skládek, víš co, který bude mít ty všechny možný potřebné věci. Yep. Co chápeš? Možná. Dobře. Měl jsem lepší dopadovou plochu. A víš co? Jsem se nepodíval, kolik jsme teďka zašli nahrávat. Jedno ne. No moc ne moc, já moc nechci před hodin, víš. Tak to je jedno. Jen zase dám renderovat přes noc asi všechny 3 videa, protože ty 2 videa furt nemám vyrenderovaný prostě. Jednou to vyrenderuju, není tam zvuk. Vyrenderuju to po druhý, hodí mi to error. Ano, taky vyrenderuju to po třetí, hodí mi to další error. Vyrenderuju to po čtvrtý. To budu renderovat potom, už na to neměl nervy. Jsem to třeba, jo, ten kobl. Já jdu normálně udělat ten lepší kobl generátor, protože tohle je nuda a neefektivní a úplně půlka toho je v háji. Jo, no jenom si jako ještě tak jakože tak trošku sežen redstone, tak jsme tak, že ho můžeš koupit, ale tak to je všechno. Tak ho koupím. Jak chceš. Držím draky, že... Ty stany tam asi nejdou koupit většina. Podle mě jo, ale nevím. Lávu jsem schoval do čestky se dřevem, jo, taky hlavně na to. Nevyplácej. Kam jsi to hodil? Do vojdu. Jo, tak jo, tak ale kolik ty jsi ale nehodil do vojdu. Musím to vyplnit místo tebe. Vtipný. Nehraj si s tou lávou. Ono to letí. Ten kyblík s lávou. Vráť zpátky. OK, dobře, nebudu prokladem dál. Třeba bych kobl. No a teď jdem díle nestínu postavit ten sklad nebo nic takového, protože platformu sotva dám. Ani to nebude, že mi furt dochází kobl. Ještě mi počíš pěši, že by mi nevyšly. Jasně. Kolik máš vůbec? 64.
Aha. Či já ti tady s tím pomůžu, já ten koupil potřebu, tak. Zjistí spíš kolik stojí ten redstone. Tam zajdi se oknout, ne? Hlavně nech nějaký koubl na na koubl, jo. Máš ne u sebe. No, asi 6. Ty česky asi můžu zlikvidovat. To je ono, já se ničemu to. Kámo, já potřebuji asi 4 bloky pod ten ostrov. Budu zapojovat redstone. Tak přes vodu. No, to je z vodu, no, ale kdo si tam bude chtít skákat, jako. No tak tomu zajdu. Mně to nevadí, tam klidně udělám na tou platformu dolů. Když tam to někdo kouká na tady video, tak bych se vás chtěl zeptat, nebo respektive když se na to kouká někdo, kdo hraje na ty králičí noře, já mluvit nevím. Na ty králičí noře, jo, takže se zavíš bejk, tak, tak nevím, co jsem chtěl říct, jak to jsem chtěl říct. Já vím, že jsem se chtěl na něco zeptat, ale nevím na co. Já jsem fakt kus retarda, něco nakousnu a pak nevím, na co jsem se chtěl zeptat. Jak je port na to, do shopu? Story. 100 euro, ale jsem se chtěl na něco zeptat, nevím na co. Sapling. Jo, jestli, když tady vedle nás je třeba někde, jako ještě neobydlený ostrov, jakože tam je gold block, a nejspíš se to asi buglo, že mi nepadají z melouny, tak já to jdu ukázat prostě, že například myslím, že tamhle, na té straně. Houbičky, swing, knihy, Tak enderperle, pěka, prostě tady okolo nás je někde jako gold block, že prostě ještě neobydlený ostrov. Tak jestli k tomu gold blocku můžeme stavět. Já vím, že když je jako normální ostrov, že k tomu stavět nemůžeme. Ale aspoň na jiných serverech to teda nejde. Ale když teda má tamhle gold block, tak jestli to můžeme propojit. Že jako víceméně to ještě nikomu nepatří, jo. No, teoreticky. Tak nevím, jestli by to právě šlo propojit. To nevím, jenom by si někdo z vás náhodou ví, tak jestli by se to hodilo, kdo by tam třeba napsali náhodou. Teoreticky hledám pouze jednu věc. Kde je ten piston? Či redstone? No, myslím, že asi budeme za chvilku končit už. Je to normálně led? No, je tam let. No, končíme to už? Ne, to je dobrý. No, tak to asi ukončíme už. Že on to hodí dohromady, tu půlotku, no. Už je. No, půlotku ne. 400 za 32 kusů. Takže a ty ještě budeš kolik pokračovat? Yep. Já to stopnu. Tak já to stopnu, podívám se, jak tady to je dlouhý a případně ještě jak můžu navázat na čtvrtý, podle tak to bude velký, no. Nevím. Takže já vám děkuji za stínutí a u dalšího videa, čau. Čus. Tak ty ještě budeš pokračovat teda? Jo se. Takže já se jenom podívám, jak teda tady to dlouhý. Takže to je 5, necelých 6 minut, to je dalších 5. Necelých 6, takže to je 12. 7, to je kolik? 20, to je 9, to je 19, to je 20. Ty prostě nechci. To je 20 minut, to je 21. Tak to je dobře, že to není tak dlouhý. To ani nechtěl nějak dlouhý. 20 minut, jo. Já teda to taky ukončím. Z nějakých 22 minut, zhruba. Jako byl generátor, nemusím jako ukazovat, jak se staví, jako. Jo, děláme na dalším videu už tak. Ho nemusím ukazovat, protože je docela známý a většina lidí ho jinak zná. Ale můžem dát, ty už to netočíš? Než točím. Tak už to stopni. Takže dejte like, dejte odběr a sdílejte toto video. Čus! Čau.